Vážení diváci a divačky. Srdce mi skáče radostí, když vás mohu přivítat u mého digitálního průvodce produkty. Jsem vaší virtuální společnicí Lily a budu se vám snažit sdělit zajímavé a poučné informace o našich produktech. Dnes se chystáme na vzrušující cestu do objemu přirozených vlasů. Ráda bych vám představila tento dokonalý produkt pro každou ženu, ale i muže textury sync Spray. Tento objemový sprej je jako tajná zbraň pro vaše jemné vlasy, přinášející jim maximální objem a optické zvýšení hustoty. Navíc nezatěžuje ani neslepuje vlasy, což znamená, že můžete zachovat jejich přirozený pohyb. Výsledkem je matný efekt, který oslní. Aplikace tohoto kouzelného spreje je snadná, prostě dobře protřepete a nastříkáte na suché vlasy od kořínků ve vzdálenosti 20 cm. A teď se podívejme, co se skrývá za tímto účinným produktem. Aktivními ingrediencemi jsou kořen kosatce, z něhož jsou extrahovány účinné složky. Hlavní složkou je kyselina myristová, která je v kosmetice vždy ceněna pro své zvlhčující, tonizační a ochranné vlastnosti. Tato složka dodává vašim vlasům jemnost a lesk, který si zaslouží. Vanilka. Orchidej původem z Mexika a tropických oblastí hraje také klíčovou roli. Má zjemňující účinek na vlasy, čímž je dělá zářivějšími, hedvábnějšími a měkčími. Navíc pomáhá ošetřit rozdělené konečky vlasů. A teď se dostáváme k parfemaci tohoto spreje, která je opravdovým zážitkem. Hlava vůně je ovocná, otevírá se vůní hrušky, líči a šťavnatých jahodových tónů. V srdci najdeme květinové nuance, kde žensko strůže doprovází cedrové podtóny. Základ vůně je tvořen magickou esencí pačuly a krémové vanilky. Tento objemový sprej nejenže poskytuje úžasný vzhled vašim vlasům, ale také je obklopuje okouzlujícími vůněmi, které zvýrazňují vaši jedinečnost. Buďte připraveni na to, jak se budete cítit, když vstoupíte do světa s objemem a vůní, které oslní všechny kolem vás.